Jo, asi to jako. A to on je hrdiky. Já jsem byl, kterou měl. No hlavně on už byl úplně, on nechtěl ani za mnou, že? Já jsem si říkala, to mě řekne, že prostě diskvalifikace, že se ani nepřivolám, musela jako. Myslím, že tam přijdu a řekne mi, jak jdu. Dobrá. No ne, protože on začal utíkat někam tam jakoby nahoru, tak já jsem jakoby popošla a tak jsem se jako přitahla trochu. A ještě, že jsem mu řekla, že předměty už nechci zastavit. Protože já jsem si říkala, radši, že budu zalehávat. Protože on, když se tam zastaví, tak si třeba uvědomí, že se má lehnout. A než tam dojdu, tak si lehnout. Tak jsem si říkala, radši dám toho lehnout. No jako už, to jsem teda koukala. Jsem si říkala, že to nám musí dát. To Hezký, bacha, držte si kalhoty. Já jsem byl na chorovaru ve skále, chorovej planej a
Tam se nechal 2000 vatů, takže to připravil. Jsem to sám, to je jasný. No, tam to chci. Tam se chci 48 vatů. Majko, ne, ne, to ne. Já se přímo pohlukoval, bolí se, že sedět. Sedí! A sedí nejde, že bylo to černé. Noze! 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 To budeme pánovi, tam se dělá, kdo to je. Noze! Yeah.